A zasvít mi ti slunko zlaté, naposledy. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co pak, kočička? Ne, morčátko. Morčátko. Co naděláte, všichni tam musíme. Jak pak se jmenovalo? Teda v papírech mělo Karel, ale my jsme mu říkali Kajne. To je hezký jméno. No, to jste hodně, že jste nás pochválil. Vy jste, tady jste nějak zaměstnaný? Ne, to je moje tady celý. Celý to je moje. To je prosím moje stavební vás parcela. Já to chtěl původně zastavět, ale oni mi to zařízli, idioti, tak... Jsem tady rozjel tohle, to je daleko větší kšeft. Dneska jsem jim vděčný, blbcům. A vy jste teda přišel vyřídit poslední rozloučení s Karlem? No, já jsem přišel jen tak na začátek omrknout, víte, aby jsme věděli, do čeho jako jdeme. No. Vy jste udělali dobře, že jste přišli zrovna sem, že jo? Protože... Je to tady opravdu důstojný, krásně. My tady pro ty chlupáčky děláme první, poslední. No, spíš poslední než první. Ale to víte, zvířátka jsou celý život k nám taková přítulná a tady je to takový poděkování za všechno, víte. No, to jste řekl krásně. To mě teď napadlo. Velice trefný. Ano. On byl Kája takový náš miláček. Ano, ano. Hlavně žena se s ním vystekala. A děti. Zejména děti. Mm-hmm. No a co vy si tak představujete pro Karla? Budete chtít kryptičku nebo kremačičičku? No? No tak my jsme o tom zase nějak tak dalece neuvažovali. Mm-hmm. Víte, já ani nevím, jak takový zvířecí funusek vypadá. Vypadá. Tak to máte štěstí, vy jste nám zrovna vpadnul do obřadu. Tak jestli to chcete vidět. No to, jestli nebudeme tady s Kájou rušit, tak velice ne, rád. Ne, ne, on páníček nemohl, tak poslal tadyhle příbuzenstvo celý. A těm to bude úplně boost, že jste tady. No jo. Poslal dceru s babičkou tadyhle. Kdybyste je teda na chviličku podržel. Jestli se neurazejí, tak je. Ne, těm to je úplně putné. Takže, hlejte, já se tady od rána kopu s hrobem a pak jsem si uvědomil, že neboštík chtěl rozptýlit. Tak pojedeme. Vážení pozůstalí, jsou to dva dny, kdy nám odešel drahý myšák Čenda. Byl v kolektivu ve Dršuž hubu. Byl v kolektivu velmi oblíben pro svoji milou povahu, i když dokázal i pěkně kousnout. A blá, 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 páníček nemoh a blá, blá, blá. A neboštík si přál, rozptyl. No, vidíte, a je to. Je to za náma. To bylo moc krásný, vám řeknu, moc a hrát dojemný. Určitě dětem by se to líbilo. No to já myslím, že jim to je jedno, ale sebralo je to. Zajímavý. Dobrý, no hlejte, jestli chcete, tak se rovnou můžeme domluvit, kdyby jsme teda Karla pochovali. Jo, to můžeme, ano. Já se teda mrknu do diáře, protože zítra zrovna to mám nabitý. Jo, mě zítra, no v poledne mi sem přijede bagrista s DHčkem. V cirkuse umřel slon a oni chtějí pohřeb do země. Je. Naštěstí to je bez příbuzných teda. Ale v půl třetí tady koukám, už bychom Karla mohli pochovat. Půl třetí, říkáte, to by šlo. Jo, jo. A chcete něco pompéznějšího? Já můžu se na ty báby jako plačky. Takže... Ne, ne, prosím, prosím, spíš skromnější, víte. Volká, já na takový ty ciráty moc nebyl, na to se nepotrpěl. Ano, čili v takovém užším rodinném kruhu to dáme. Přesně tak, ano, ano. No tak to bude za 20 tisíc, já si Karla rovnou vemu. Počkejte, jak jste říkal tu cifru? 20 tisíc, to je... 20 tisíc korun. Ano, ano. Tak jsem se nepřeslech. Ne, víte co, já teda bych si zatím Kájinka ještě nechal doma. Probereme to s jeho příbuznými, že bla, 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 bla. No ale, jak je znám,
tak asi zůstaneme u té popelnice. Víte, my ji máme za 5 kilo a na rok. Světlu vstříc. Světlu vstříc, pane. Hey, Barbar. Tebe bude Karel strašit.